večer, milé děti. Mikuláši, tady jsou hodní kluci dvojčátka. Tak pojďte kluci k nám. Máťa, Eliška má a Tobík. Tobíčku, pojď. Pojďte kluci za náma, pojďte. Čerti, běžte malinko dozadu. Čerti, běžte ven. Tobík, pojď. Čerti, běžte ven. Vy s tátou. Nebo tak pojď. Tak to pojď na náma. Jo, tak on půjde. Tak chlapečku, jak pak ty se jmenuješ? Tobík. Tobíku, asi hodnej Tobíku? Jo. Tady nejhodnější kluk na světě, se vším pomáhá a rád pomáhá. To je skvělý, to si šikovala. Ale bacha, Není možný. no čerti, nechá si všechno líbit. Mikuláši, nechá si všechno líbit a je steklý, když mu něco nejde. Kdybych měla mamince tatínkovi se polepší v tomhletom? Jo. Jo, a umíš koukej na nás tady a umíš nějakou básničku, jako bys mi řekl? Čerte, ticho. Čákal pes se pole zelenou louku, nesnaží, myslíte, kéra na klobouku. Tak, výborně, to stačí. Tak tady máš nějaký jaminky, nevím, který. Mamka to asi rozdělí. A ty tam máme bráška, pojď za náma. Jo, Andělku, Mikuláši je milý a chytrý. tak to je. Ale pozor, ale to bylo asi omylem, rád mlátí bráchu. Má ty bráchu, viď? Jo, slíbí nám to? Tak jo, nebo Mikuláši nechce jíst. tak tam si dá na jídle, viď? Budeš kopat? To taky nechci. Takže si mamko dáme baštit. Jo, tak jo. Ale nesmíš moc, pak budeš vypadat takhle. No právě, budeme jet až moc. My to budeme z nebe sledovat, jo? Krásný, Nějakou jo? básničku? Říkej nám. Čákal pes se zelenou louku, nesnaží, myslíte, kéra na klobouku. Tak, výborně, mám taky šikula, tady máš taky nějaký jaminky. Ještě tamhle máme Ale holčičku. ještě máme holčičku Karolínku Za Zajícovou. náma. Karolínko, pojď za náma. Neboj se, čertě, běžte dál. A co ty, Karolínko, ty jsi hodná? Teď. Mikuláši, jenom někdy malinko, nejí maso, někdy malinko. Ty jsem se tak A bál. nějakou básničku? Tak nám řekni. Ne? Řekni Mikuláš, jak jste se učili? Vůbec mám to zkusit. Tak počkejte, čerti. Já ještě musím říct, že Karolínka umí pozdravit, poděkovat a nádherně si čistí zoubky. Šikovná. Čerti, běžte pryč, běžte ven. Tak čerti jdou pryč, tak se neboj, jo? No, ale jdou pryč. A Řekni, polámám se. Nebo chceš Mikuláš? Tak můžu s tebou? Polámal jsem ráveneček. Ona si připravovala No, tak- takovou pěknou hele, ty máš Mikulášku. ten jaminky, když nám řekneš tu básničku nějakou. Tak řekni Mikuláše, Kájí, ty to uměla hezky. Pojď, řekni, co já mám nápad. Ona by to Mikuláše mohla zavolat z okna. Protože my to do nebe uslyšíme. Zavoláš to Mikulášovi potom z okna doma? Dobře. Jo? Jo, tak jo, tak my tady necháme ty jaminky. A co řekneš? Co řekneš, Kájí? Co řekneš Mikulášovi za dávičku? Tak to natrénujeme do příště, vy? Tak jo. Tak se mějte hezky a Mikuláše, nashledanou. počkej, ještě tady máme Už jednu je to máme, sestru. aha. Jednu sestru Káju. Ale pozor, jo, pozor, aby to ani neslyšeli čerti. Mikuláši, kouří cigarety. A která to je? Tak potom za náma. Neučí Jako se. začertala hned rovnou tamhle.
Ale bacha, Mikuláši krásně hraje v divadle, ta bude umět básničku. Tak máme jako Dítě bude umět básničku. Jako skákal to Skákal to pes. bude umět, no. Výborně. Tak tady jsou ty maminky, tak si